pánové, já vás zdravím. Ty vole, dneska je hicák, že během vicák. No a kam teda zase dneska mizím? Hele, chci se podívat na podvodní tunely, na jeden zaplavený lom a hlavně dneska se chci schladit. Takže dneska toho je zase plná vela a končí to koupačkou. Jo, a to ještě dneska jdu s jedním mým fanouškem, ten říkal, že bych chtěl jít taky, takže jedeme společně. Že to máte dneska multivideo, multimediální záznam. No přátelé, je hic. V autě je teď 46, ty vole. Mám puštěnou ventilaci, klimatizaci, ty vole, a nevím, jako, fuj, los humus, ty vole. Takže to, co slyšíš, to je ventilace. Jak máš za mnou to, co to je? Sincaj. Tak kamarádi, tam já jsem dělal na informacích, tam byla recepce, pokladní zóna. No, co tu dělám, tak nic, jdu si pro vnuka, ty vole, jdu si pro pití. No a pak půjdeme se dál. Pití máme, no a můžeme pokračovat veselé dál, takže už na okraz bývá asi 12 km. A podíváme se, ukážou ty podzemní tunely. On se stydí totiž, to je hrozný stydlý. Ne, taky, když si někdo chce vzít sebou, tak potom se stydí na kameru. Počkej, já ho odstydím dneska. Ono dneska mu to bude hovno platný. A teď kde mám ty vole auto? To asi tamhle. Přátelé, tež nevíš, kam jsi si dal auto. To znamená někam sem. Jo, už ho vidím. Ha. Tak a my půjdeme dál. Bacha, teď něco nepřejede. Bacha, co mající obce. Hlídáme, hlídáme. Pane, že mi to nebudete hrnout. Ale mi to nepoškrábej. Romantika začíná brod. Tak, já jsem teď se musím přebrodit, aby jsem se dostal na Ipovický lom. Ale vidíte za mnou ten jez. No a ten jez to vlastně dřív redukoval tok řeky, protože vlastně víte, že pod Kabou vedou tunely pro řeku, ty se ukážeme za chvíli. Ale původní koryto, který potom vlastně začal zatápět Ipovický lom v Rudkovny, je tady to, co jde za mnou. To je vlastně původní koryto. No a oni právě naši předkové vymysleli odklon, tady udělali ten jez, tohle vede takhle
vede vlastně potok náhradní, nový koryto, právě do těch tunelů. No a já si tykom, přátelé, jdu přebrodit, voda je jako kafe, ty vole, a jdeme se podívat na Ejpovický, právě u Tesy, na Ejpovický lom. Tady vidíte sledovatele Davida, ten se chtěl se mnou podívat taky, takže vidíte, nejsem tady sám, mám to tady, ty vole, v HDčku. Takže ještě jednou, vidíte jez, vidíte náhon do kanálu a tuto je ten kanál do těch klabovských tunelů. Jo, vidíte, že jsem nekecal. Takže my se jdeme podívat na ty tunely klabovský. Nepatě, mám Davide, tamhle mám hlučníka. Zdravím, já se jmenuji David PNDP, určitě mě znáte z Lukášovo streamu, jo. Jo, to je vlastně moderátor. No, moderátor taky zároveň, no, tak to jsem já, ten jak vám říkal v tom textu, na tom rokycanský, že jsem stydlivý, ale jako teď stydlivý nejsem. Ale je stydlivý. Akorát dneska se ptal, co dělám příští týden, tak jsem mu říkal, že ho má nabitej, takže jsme se dohodli, že se půjdeme podívat do Ejpovic, veď. Přesně, no, Ejpovic, no. No, chci vidět ty tunely. Vážně najdem, ty vole. No snad jo, jako, tady já jsem nikdy, tady jsem nebyl nikdy, no. No tak nebo hele, já to tady mám naučený, protože tady odsaď byla bývalá moje manželka. Eva, no. A tady jsme chodívali do, vlastně do Ejpovic na lom, protože vlastně Ejpovic a Klabova jsou od sebe asi 2 kilometry no, nahoru. Kousek. No kousek to je, ale můžeš to vyškrabat nahoru krpálem, víš? 2 litry metru, no, jenom. Takže jako 2 kiláky do krpálu, ale chodili jsme sem a právě, že jsem tady hledal ty tunely. No a oni jako moc to značení není, ale musíte vědět, kde jsou, takže se budeme držet, no. Když se budeme držet koryta, tak je určitě najdem. Tak přátelé, tady máte vstup do tunelu. No, vypadá to jinak, než to vypadalo dřív, no. Tohle jsou česla, aby se to nezanášelo. Vodohospodáři to vyřešili, no. Takže to je první kanál. A tamhle vzadu vidíš druhý kanál. Dostal jsem se k druhému tubusu, to je tu ten, který naštěstí není zaplavený. Jediná problematická věc je tady a to je ta bariéra toho pletiva. Ale proč jsem vás vzal na ty tunely? Kdybyste to četli patřičně a pozorně, tak se všimněte, já to takhle nasměruju, byste lepší viděli, že je tam napsáno Kladno. Ano, ty štoly, obě dva ty tunely, tady vlastně z Klabavy, vlastně no, vlastně je to mezi Klabovou a Ejpovicema, takže tady vlastně odsaď z Klabovy až do Horomyslic to těžili kladenský horníci v roce 1880. A to sloužilo k tomu, ještě vám to řeknu jednou, že ta řeka vlastně měla ty s těma tunelama, aby se nezaplavoval teda Ejpovický lom. No a skončila těžba, Ejpovický lom vlastně se začal zaplavovat, no a tunely přestaly být využívaný. Hrozná škoda je, že ty portály byly dva. U jednoho jste viděli ty česla, to je tamhle to vzadu. To je to, vidíte ten bordel tamhleto, tak tam je napuštěný kanál. Druhý kanál, který se nevyužívá tolik, je tu ten druhý, ale nedostaneš se, říkám, je to celý oplocený a je to oplocený vlastně až vlastně k soutoku, takže problém. Dřív jsem se normálně dřív mohli, ještě jsem tu chodil venči psy,
tak jsme chodili ještě vidíš ty mříže, tak jsme tím mřížema se prošel a chodili jsme do Horomysli zprávy na pivo, tu tady, no, už máme kulový. Takže my se půjdeme přesunout, přátelé, na ten zaplavený ejpovický lom. Jak vidíš, tak už jsem připravený, vyslečený. Můžu ti říct, že jsem splavený, ty vole, opravdu. Jak Dunaj, hejc je teda hrozný, ale když se na to podíváš, já ti tam o tom vezmu, že to asi proplaveme, že jo, na to máme techniku. Ale to už je trénovačka na velkou dovču, to už je, vole, na moře, vole. Se podíváš, jak to tady vypadá pěkně, ten už se topí, ty vole. To musím ukázat, kde je tady metr a půl hloubka, abych chudák trefil. No a jsou tady rybičky, tak dělám si nějakou rybičku. No a já se zachuju, půjdu schladit, přátelé. Jinak tady býval lom, tady se těžil krevel, neboli železná ruda. To je tady všude, když se podíváš, tak je tady všude ještě. No a právě ty tunely sloužily k tomu, aby se to tady nezatopilo, ten velikánský lom, když se k tomu dostaneme. No a když se dotěžilo, tak právě se to začalo zatápět. No a tady ode mě tak metr a půl je svážná jama, ta svažina, a pak už je hloubka. 20-30 metrů. Volete kafe. Tak, voda poměrně teplá. Tak já zkouším, že ta kamera zase zapluje. A nic jsem skončila tady pevně na podnohama. Hele, víš to? To je český Jadran, vole.
je paráda. Já už jsem vám říkal, že jste tady těžil ten krevelit. Domů si vezu jeden. A teď koukám, kolega, ten už se doplaval. Máme se tak obsy, to je dobrý. Jo, já tady ho zdravím. Počkej. Tady se koupu. Jaký tam nemám? Přátelé, ho tam nemám ještě. Kde seš? Tadle. Tak, tady vidíte. Vyvážím. Nezblinkej. Není to vrotěsný. Možná. To nebudem zkoušet. A neutíkám ze záběru. Já ti neutíkám. Utíká. Přátelé, chtěl jít se mnou na vejlet, tak jsem ho teda vzal. Tak také podám, přátelé, já jsem jeden z mých sledovatelů, jo? Tak si to můžeš popovídat, můžeš mít nahlas a povídej. No, tak dneska jsem s Lukem tady v Ejpovicích na lomu a koupeme se tady, on plave a jenom se to koupu. Tak ono taky není silného děla, on je takový horko, přátelé, že já už jsem způsobem trénuju na dovolenou. Ono v tom horku taky není silného už dělat, jo? Ale víte, jak budu pěkně opálený, ty vole, já už tam povezu bronz v Les Čech a potom to jenom dohladím, co se týče tý dovolený. Kamil se utíká, ty vole. Haló, my jsme tady. Přátelé, on furt utíká, jo. To je, já to miluji, já chci jet s tebou, já chci něco natočit, ty vole, pak ho vezmete sebou, vidíte furt záda, jo. A já se to nestydím vůbec. Ne, vůbec se nestydí, ty vole. Ne, vůbec, absolutně. A nechceš jít na pláž? Ne. Máme tamhle pláž, přátelé, se podíváte, to je Stan Beach. A já jsem vylez dvakrát ven, jo. Ale ono se fakt venku být nedá, teda. No. Ono je takový horko, teda já teda nevím. No, šílený horko, ty jo, neskutečný. Ono, ty vole, ono tý vodě, já jsem chtěl i povědět, že bude takový studenější, je to lom, že jo. David má rád ty horniny, já taky, přátelé, tak tady máte železnou rudu. My se koupíme na železnou rudu dole, bývalým. Já to moc nejsem, na ty doly a tak. No teda, no to je lom, přesně, to není důl. Už jsem konkrétní, ale krásně vyhřátý. Ale ten už se tady 3 hodiny nějaká čvachtá. No já dvě, víš, se stávám. No celou dobu, celou dobu, co tady jsem, tak jsem jenom ve vodě. No, tak já se snažím chytat ten bronz, jo. Já jsem říkal, že musím mít ten základ. Takže, přátelé, no a abyste věděli teda ještě jednou tu historii, tak tady se těžil krevely, takže když tady hrávnímeš, počkej, tady nedošáhnemeš, tady si něco vyhrávnemeš, hele, vidíš ho? To je pro ty rádoby horníky. Měli vedle chalupu, jo, měli 2 kilometry do toho krpálu. Já když se takhle odtočíme, hele, a šel by jsem se drapat ze tamhle té hory, ty vole, bacha kamera, do té hory, tak tam je klabava. Já zase otočím zpátky. Ty vole, já jenom čekám, ta kamera tam ty vole zahučí se mnou, ty vole. A zjistíme vodotěsnost toho stroje. No. Tak. No uděláme tu recenzi, no. Uděláme recenzi, jestli ta kamera vydržel, hlavně ten stereo mikrofon, jestli vydržel. Recenzi ty, kamery na izboj. Za 6 litrů. Jako upřímně řečeno, nezvody se mi nechce. No ale budeme taky muset, ale zatím teda, ještě budeme? Jo, budeme tady, já tady budu až to. Do té doby, než to odjedeme. No, my ještě musíme zpátky zase přes ten, co to je, ne splav, přes ten brod. No, se přebrodí brod. Kde vole, tak můžu někam odhodit, ale podívej se, hup. Tak ho vrátím, aby se jenom neřekl, že jsem ejpovicům ukrad krevelit, jo. Že bych se jako chtěl začít těžit železnou rudu, jo, přátelé. Ale ještě mám takový nápad. Když si vzpomenete na film Zlatí úhoři, tak tam byly ty místy vzadu. Tam byly ty ejpovický hrudkovny, jak vyhořely, jo. Takže přátelé, kdybyste si to chtěli úplně nějak sem zajest, tak je to úžasné. Máte kousek od nádraží, jo, ale kousek. Za mě to bylo ještě, já jsem to říkal i Davidovi. Tohle v těch stromech je trať. Takže byla vidět. Vidět, to je pravda, no. To za mnou, to jsou ejpovický útesy. Ty byli přátelé, tak ještě vidět. Slyšíš? No. Jede mašina. Teda, jestli slyšíš, jestli slyšíš, tak máš smůlu. Tak už neuslyšíš. Jo? Takže, kdybyste chtěli jest, tak to je takový jadrančech, ty vole. Jo, ta voda, přátelé, docela hele,
obstojně vidět. Jo, obstojně vidět. Trošku oranžová od krevelitu. To znamená, že čistá, přírodní. No a už je to tady taky úplně kafe. Možná, že to ještě dokonce teplejší, než ten ledecký rybník, co jsem včera. Půjdu, já odložím kameru, přátelé, půjdu si zase zaplavat a užívat. To víte, člověk s tím YouTubem je úplně nemocný. Ale dneska to byla pohoda. Hele, kde pa ho mám? Já vím, kde ho mám, ale kde je kolega? Ne, se furt schovám. Má smůlu. Byl odhalen, přátelé. Tady. Já na ně musím dávat pozor, víš, aby se mi tu neutopil. Tak jo, tak já jdu si zaplavčit. Tohle sloužilo k uzavření tunelu. Jste potřebovali zastavit vodu, aby do tunelu nešla, tak tady takhle se dali klády a byl tunel uzavřený. No, máme cesta k tunelu a tadyhle je zbytek dvou tubusů. My se plavčíme domů k autu, koukám, mladej si šel na jahody, mladej se pase na jahoda. No, my jdeme pomalu zpátky. Jdeme podél toho koryta, ty původní řeky, no původní, jak jsem říkal, oni nejdřív udělali odboční koryto, aby potom vlastně se nezatápil ten lom. No, jdeme zpátky k brodu. Jaký byly ty jahody? To je dobrý. To je pumpička. Zase nejhoda. Maruško, jen ty jahody a pojď. Je hrozný. No, my jsme takhle zvolili cestu barva jako v trenkách, protože nás čeká ještě brod, tak aby jsme, hlavně ty vole, on je hrozný hejc ty vole, tak aby jsme tak jako prošli, oblíkat se budeme v autě, abyste jako měli všechny podrobné informace. Jdeš? A budeme se brodit a pojedeme postupně domů. We'll be right back.
Tak, mladýho jsme vysadili později a já mizím domů. Takže Ejpovice za náma, Kyšičák taky a Nidulost domov, vyčlachtanej, doufám, že jsem se trošku ještě přismat. No a byl to perfektně užitej den, takže jste viděli Ejpovice, lom Ejpovický a dokonce jste viděli i Ejpovický krkopec, Kyšičák a Ejpovičák. No, takže já se ještě věnovat jízdě a uvidíme se doma. Čárka říkala, že má krásnou plánu hubu, tak doufám, že to je tam pravda. Vidíte, krásné odpoledne, hicák, že by jen hicák, voda úžasná, kafe, úplně úžasná věc. Tím způsobem člověk má pocit, že byl spíš na Jadranu, v tej povicích. Hele, tomu říkám leto. Jo, máš chyračka, tady. A dobrý. Nic, přátelé, mějte se krásně, já se s váma loučím. Ahoj.